Čus lidi, vítáme vás u dalšího videa, dneska jsem tu zase já, Dom a Honza a dnešní video bude o crash testech s motorkou. Právě prší, takže nemáme co dělat, tak se aspoň trochu namočíme. Aspoň se namočíme, budeme zdít tady tou kráskou, koukejte. Je to vlog u mě na zahradě. S mojí kráskou. Ne, to je moje motorka! Nech to! Pak budeme dělat, to bude jiný video, vlog s tady těma píčovinama. Vlog se spinrama. A kdo ho nemá, tak je noob. Takže si ho okamžitě musíte koupit, ale jo? Ne, není svině. Noob. A my bychom byli rádi o like, o odběr. Se pokud mi stalo, víte, co se mi stalo? Video. Víte, co se mi stalo? Měl jsem miliardu videí, který opravdu mililuju. A já jsem je všechny vymazal omylem, kurňa ne. Takže jsem natočil hrozně moc videí. A oni se mi vymazali. Všechny videa, co jsem měl, aspoň můžu natáčet a ty dobrý videa jsem dal na YouTube. Takže dobrý. Jinak tady budeme natáčet s Dominikem, on už dělal nějaký tričky, aby se to natrénoval a to bude až v dalším videu. Tak jdeme dělat crash testy s motorkou, tak to podrž a začínám. My se budeme s crash testama střídat a já už to nebudu dál okecávat. Takže, to první crash test máme, takzvané, když jedete rychle po dálnici, bude tráva. Tak jedete. Tráva. Nevidíte tráva. Tady různý díly. Prostě se rozmrdáte. Pomoc. Tohle byl první crash test. Teď vám musím ukázat ten nejlepší crash test. A budu ho ukazovat já a Honzův nejlepší crash test bude až potom. Ne, teď je můj nejlepší crash test. OK. Takže, koukej se z boku, takhle, buď tady, já budu tady. A na mě to toč, jako jo. Takže, je to tak, že když je mokro a vy si prostě chcete co nejrychleji rozjet, zahrajte si na BMW, naturujete motor a jdete. Možná ho víte piko, ale možná ne, jinak jsem se zvednu. Motorka na vás možná spadne. A v lepším případě ne. Tak, ukáž svůj crash test. Na něj spadla. Tak, máme tady koště, jako provizorní strom. A pak je ten monster. Hodíme ho. Koukej na můj monster. Víte, že? Vezmeme motorku. Hej, víte, že auta můžou i lítat? No, drž kameru. Držím kameru. Tak, Dominik. To je tak, když na dálnici sekají stromy a vy jste debil. Tak jdete! Hodíte salto přes motorku a motorka na vás pak spadne. A pak vám jde pomoct Honza Černohorský. Takže se musíte pokřižovat. Takže je na vás motorka. Já ji chci odklínit, jenomže ho to úplně brutálně zaklíní. Pak do toho kopnu, motorka se rozbije a slítne z něj, takže jsem ho zachránil. Takže se směje. Dobrý. Přežil. Jinak ještě, tohle... že jsem se pokřižoval. Ještě, že jsem byl dobrý. Tak, tohle bylo crash testy. A ještě vám ukážu jeden crash test. A ten budeš točit hele, já. Košťata lítaj. No, lítá všechno. Ho to štěpám! A sejmul si mýho monstra. Jo, tak tohle bylo video crash testy s motorkou a s monstrem. Tohle bylo pro dnešek vše. No pro dnešek ne, ale pro ten devlog. Loučím se s vámi Dominik a já. Čus! Čus!